koupelnách bývá málo místa, proto je nutné to místo co nejlíp využít. Snažili jsme se vytvořit koupelnovou sestavu, v který jsme chtěli mít vše v jednom, maximum uložného prostoru, co nejlepší přístup ke všemu a taky co nejjednodušší design, tak aby čištění bylo co nejsnažší. Tak se pojďme podívat, jak se nám to podařilo. Na ploše zhruba 2 metry krát 2 metry 10 jsme vytvořili sestavu, která má na dílku 2 metry 10, na výšku 2 metry 30 a na hloubku 60 cm. A teď si pojďme představit jednotlivé komponenty. Aby jsme mohli použít tenký materiály, je na to potřeba speciální kování. To se jmenuje Expando T a máme ho v nabídce k dispozici pro výklopy, jako čelní kování pro box systém Legrabox a taky pro dvířka jako panty s integrovaným tlumením. Celou tuto vysokou skříň jsme věnovali praní a sušení prádla. Tady tenhle ten otvor slouží pro vhazování špinavého prádla. Je to takový integrovaný koš na špinavý prádlo, který se dá potom po naplnění otevřít, to prádlo vyndat a dát do pračky. Pračku máme schovanou tady za dveřma. Je to úplně obyčejná pračka, není to žádná speciální vestavná pračka, takže můžeme použít jakoukoliv pračku. Tady nahoře nad tím si potom vezmeme prášek na praní, popřípadě nějakou aviváž a to prádlo dáme prát. Po vyprání to prádlo potom můžeme usušit přímo tady v koupelně na takových integrovaných sušácích prádla. Jeden je tady, druhý potom v té horní části. Jsou to v podstatě výsuvné police na tandemu a s aretací, aby se ty sušáky samovolně nezavíraly. Jako ty tyčky na věšení jsou použitý úplně obyčejný relingový tyče. Nad tím vším je ještě další prostor, který můžeme využít třeba na uložení koše na prádlo. A ještě tady máme jednu výsuvnou polici zase s aretací jako přídavnou odkládací plochu. Další skříní je taková jako skřínka pod umyvadlem, kde jsou výsuvy, box systémy Legrabox s vnitřní zásuvkou, která má tady takovýhle speciální výřez pro to, aby se vyhnula sifonu pod umyvadlem. V těchto šuplíkách můžeme mít uloženo spoustu věcí, které v koupelně běžně používáme. Dole pod tím je ještě jeden takový větší výsuv na objemnější věci. Zase vidíme tady hodně uložního prostoru. Nad umyvadlovým prostorem máme takový široký výklop na kování Aventos HK Top. Ten má tu výhodu, že se dá jednoduše seřídit úhel otevření. To znamená, že si můžeme lehce nastavit, do jaký výšky se má zvednout ta přední hrana, aby jsme na tu hranu snadno dosáhli. Pro menší lidi může být problém s přístupem do té horní skříňky. Ta je takhle vysoko proto, že jsme chtěli dosáhnout co největšího uložního prostoru. Tady vidíte, že máme uložené osušky nebo ručníky. Takže pro ten lepší přístup tady máme stupínek Space Step umístěný pod
umyvadlovou skřínkou, na které je možnost si stoupnout a do toho prostoru líp dosáhnout. Kromě lepšího přístupu do horních skříněk umožňuje SpaceTap taky lepší přístup dětem k umyvadlu, například při mytí rukou nebo čištění zubů. Starostliví otcové ocení možnost učit svoje syny se holit už od útlého věku. A kromě toho pod SpaceTapem se skrývá zase úložný prostor. Za zrcadlem, který je tady nad umyvadlem, se ještě skrývá takováhle skřínka, která je částečně zapuštěná do zadní stěny. A v té skřínce můžeme mít šmínky nebo nějaký další drobný předměty. Všimněte si, že to zrcadlo je podsvícený ze zadu a aby nás ty LED pásky, které jsou pod tím zrcadlem, neoslňovaly, tak potřebujeme mít přesah toho zrcadla na všechny strany oproti té skřínce. Aby se ta skřínka dala otevřít, tak je potřeba použít speciální konstrukci pantů. Jsou to standardní panty ve vloženém provedení s integrovaným tlumením, které jsou ovšem použitý nestandardním způsobem. To znamená, že miska závěsu je zafrézovaná do boku skřínky a montážní podložka je na dveřích, respektive na tom zrcadle. Ta je tam nalepená, je to montážní podložka krystalo a díky tomu lepení nemusíme vrtat skrz sklo. To znamená, že z té čelní plochy zrcadla nejsou vidět žádné výstupky a to zrcadlo se díky tomu mnohem líp čistí. A tady ta poslední skříň je takzvaný Space Tower, což jsou jednotlivé zásuvky ukryté za dveřmi. Tady je použit systém Legrabox v provedení Pure s čelem s relingem. Aby se mohly ty zásuvky takhle jednotlivě vysouvat, je potřeba použít speciální panty s takzvaným nulovým přesahem, který nebrání po otevření pohybu zásuvek. Velkou výhodou tohoto uspořádání je to, že ty zásuvky jednotlivý můžou být poměrně blízko nebo těsně nad sebou. To rozmístění volíme podle výšky předmětů, který do těch zásuvek ukládáme a vidíte, že ty mezery mezi těma jednotlivýma zásuvkama díky tomu můžou být minimální. Takže tady, když se podíváme na tuhletu vejšku v té skříni, máme umístěných 7 výsuvů, což nám poskytuje velký úložný prostor. Pokud by se vám taková koupelna líbila, tak výrobní výkresy najdete v linku pod videem. A pokud hledáte inspiraci i pro další místnosti v bytě, pro kuchyň, chodbu, obývací pokoj anebo kancelář, podívejte se na naše další videa.